Jedno z největších básníků Sudet, žijících, která myslím, že je dokonce nejlepší, jmenuje se Přemysl Skvost. A jestli teda můžu, jestli vám to teda nevadí, bych vám tu básničku přednes. Já si pamatuju normálně z hlavy, to vím. Takže, Přemysl Skvost, ne všechno hnědé musí být hned čokoláda. Chlapeček omylem výkaly snědl, kteréž to před chvílí ze země zvedl. Tou chutí překvapen, na zem si sedl, dříve než poblil se, dočista zbledl. Tak to je Přemysl Skvost, děkuju.